Prahy přes Terezín a Birkenau do kosmu a dál. Na tuhle cestu se vypravil princ se žlutou hvězdou ve stejnojmenné knize Františka Tichého. Autor v ní popisuje příběh chlapce z pražského Těsnova, který zemřel v plynové komoře koncentračního tábora. Kniha vyšla s přispěním studentů gymnázia Přírodní škola. No a jednoho z nich, Matouše Byčáka, vítám teď v Událostech v kultuře. Dobrý večer. Dobrý večer. Matouši, Petr Ginz dokázal svůj krátký život neuvěřitelně naplnit. Je právě tohle, co vás na jeho příběhu zaujalo? Zcela nepochybně. My jsme se s Petrovou osobností setkali během našeho školního projektu, kdy jsme sledovali vlastně rok osudy přeživších nebo těch lidí, kteří byli v terezínském getu. A během toho projektu jsme narazili právě na osobnost Petra Ginze. On v terezínském getu vydával i legálně časopis dětský. A my jsme ho pak zpřístupnili na webových stránkách, a kde si je možno ty všechny skeny toho časopisu prohlížet. Ale říkali jsme si, že to je neuvěřitelným způsobem inspirativní osobnost, mnohovrstevnatá, a chtěli jsme nějakým způsobem ho tedy nějak zpropagovat a vůbec, aby o něm viděla široká veřejnost. Kolik studentů se na téhle publikaci podílelo a kde jste vlastně materiály sbírali? Tak už během toho projektu jsme získali ceněné materiály, získali jsme také mnoho kontaktů s pamětníky terezínského geta a začali jsme si také vlastně psát nebo korespondovat, náš pan učitel hlavně, který je autorem knihy, s Chavou Pressburger, což je vlastně sestra Petra Ginze, a začali jsme odhalovat neuvěřitelné zákoutí a detailní informace z Petrova života, protože on skutečně nebyl jenom jakýsi jako hrdina, mnohdy to tak dneska vypadá dosti zjednodušeně. On jak vydával samozřejmě ten časopis, ale také psal knížky, zajímal se o buddhismus, takže ta osobnost je opravdu zajímavá a jde do velké šíře. V knize se objevuje řada Petrových textů vůbec poprvé. Tak který z nich vás osobně oslovil nejvíc? Velmi zajímavé, já už jsem to zmínil, jsou právě ty texty o buddhismu, které jsme získali z památníku Jedvašem v Jeruzalémě vůbec poprvé, právě s přispěním Petrovy sestry. A skutečně to neuvěřitelné až, a nás mrazilo po zádech, vlastně v kontextu toho, kde on, Petr, byl v tom terezínském getu, v tom koncentračním táboře v podstatě, že ta naděje, že na nějaký jako život v budoucnu tam stále byla, a oni do poslední chvíle ty kluci spolu s tím Petrem tvořili a zajímali se i o tak jako přesahující věci, třeba i právě o ten buddhismus, no. A už jenom stručně vás poprosím na závěr. Petr zemřel v koncentračním táboře, když mu nebylo ani 17 let. Přesto největší slávu zažil teprve před pár lety, když se jeho obrázek dostal do kosmu. Ale ani tenhle příběh neskončil dobře. Zařadili jste i tuhle událost do knihy? I tato událost je v knize. Nám se líbí, když ten příběh nějakým způsobem pokračuje, takže třeba zhudebňujeme básně, které Petr napsal. A líbí se nám, když ty staré věci můžou žít dál a svým způsobem i ty kluci, kteří tam tvořili a kteří hold svůj život ztratili v plynové komoře, tak můžou být tím prostřednictvím nás tady a zase promlouvat. Říká Matouš Byčák, děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Také hezký večer.